Děkuju, Karle. Dobrý den. Nevím, jestli jste zachytili asi tak předevčírem nebo předpředevčírem zprávu o tom, že Mezinárodní měnový fond navýšil své vklady na krytí problému krachujících států. A na tiskové konferenci prohlásili, že to navýšení bylo o 8,1 bilionu korun. Což je, pokud se nepletu, zatím největší navýšení. A pokud média se nezmýlila, tak s tím český zástupce souhlasil. To znamená, že naprosto v tichosti, téměř bez pozornosti českých médií, došlo k dalšímu navýšení vkladů do Mezinárodního měnového fondu. A to je možná snaha Evropské unie nebo představitelů Německa a Francie vzít to oklikou. Když se jim nedaří doschválit ten ESM, protože všude se to zasekává, tady Senát o tom hlasuje už asi rok postupně, po měsících to odkládá, tak se možná pokusili to obejít opět přes Mezinárodní měnový fond a Česká republika tam ty peníze bude nejspíš opět posílat z devizových rezerv České národní banky, což je pokus, se kterým jsme se už setkali dvakrát, kdy ministr financí zkrátka nařídí centrální bance to poslat a centrální banka většinou sklopí uši a poslechne. A doufejme tedy, že tentokrát tomu tak nebude a že Česká národní banka, pokud bude opět vyzvána ministrem financí, odmítne do tohoto fondu přispět dalšími vklady. Děkuji za pozornost.